Ahoj všichni, tak já vás vítám u dalšího dílu návodu na háčkovaného pejska. Takže pokud už jste začali, tak se podívejte na tento díl a pokud ještě ne, ale chcete si pejska udělat, tak se podívejte nejprve na díl první. Pokud se vám video líbí, nezapomeňte si můj kanál přidat k odběru, protože na něm najdete spoustu zajímavých návodů na háčkované hračky. Pokud máte nějaké dotazy, neváhejte se zeptat v komentářích. Tak a teď už se pusťme do háčkování. Tak se pustíme do 12. řady, kdy tady bude mít 9 krátkých sloupků, 2 ubrání, 18 krátkých sloupků, 2 ubrání a 9 krátkých sloupků. Tak jsme na konci řady. Zase si označíme a pustíme se do 13. řady, kde bude mít 8 krátkých sloupků, 2 ubrání, 16 krátkých sloupků, 2 ubrání a 8 krátkých sloupků. A na konci bude mít 36 ok. Takže nejdřív 8. Tak jsme zase na konci řady a teď se pustíme do 14. řady, kdy bude mít 7 krátkých sloupků, 2 ubrání, 14 krátkých sloupků, 2 ubrání a 7 krátkých sloupků.
Tak, jsme na konci řady. Měli bychom mít 32 ok a pustíme se do 15. řady, kde budeme mít 6 krátkých sloupků, 2 ubrání, 12 krátkých sloupků, 2 ubrání a 6 krátkých sloupků. A na konci 28 ok. Takže začneme 6 sloupky, krátké sloupky. Tak jsme na konci řady a teďka se pustíme do 16. řady, kde budeme mít 5 krátkých sloupků, 2 ubrání, 10 krátkých sloupků, 2 ubrání, 5 krátkých sloupků. Tak jsme zase na konci řady. A teďka si to srdíčko už trošičku vycpeme. Takže já si vezmu doplňovací hmotu. Tak zatím stačí, budeme pokračovat a potom ještě dovyplníme. Tak zatím ho máme takhle, jak vidíte. A pustíme se do 17. řady, kdy bude mít 4 krátké sloupce, 2 ubrání, 8 krátkých sloupců, 2 ubrání a 4 krátké sloupce. Na konci bude mít 20 ok. Zapomněla označit. Tady. Tak teďka 2 ubrání. Teď 8 krátkých sloupců.
Tak jsme na konci řady a teďka se pustíme do 18. řady, kde budeme mít 3 krátké sloupce, 2 ubrání, 6 krátkých sloupců, 2 ubrání a 3 krátké sloupce. A na konci 16 ok. Tak jsme na konci řady, jestli se ptáte, co tady líže, co tady slyšíte, tak to můj pes se líže. S tím já moc neudělám, tak za to se vám omlouvám, že to takhle ruší a nedá se nic dělat. Takže teď se pustíme do 19. řady, kde budeme mít 2 krátké sloupce, 2 ubrání, 4 krátké sloupce, 2 ubrání a 2 krátké sloupce. A na konci budete mít 12 ok. Takže 2 krátké sloupce, 2 ubrání. Tak teď ještě 2 krátké sloupce, jsme na konci řady. Tak. A teďka jeden krátký sloupec, ve 20. řadě uděláme jeden krátký sloupec, potom uděláme 2 ubrání, 2 krátké sloupce, 2 ubrání a jeden krátký sloupec na konec. A na konci budeme mít 6 ok. Takže jeden krátký sloupec, 2 ubrání. Teďka to srdíčko musíme dovycpat, takže já si to takhle zabezpečím. Dovycpu to srdíčka. Já si myslím, že zatím ho takhle necháme, nebudeme ho dodělávat, protože já tam teďka ještě musím zandat oči. Takže si takhle necháme tuhle díru otevřenou, uděláme čumák
A potom přidáme oči a teprve pak budeme zavírat. Takže teďka si vezmeme barvu, kterou budeme potřebovat na čumáka na ouška. Já tady mám ještě jinýho pejska, který už jsem si udělala. Tenhle ten je šedivý a bílý. Takhle jsem ho udělala. A takže my teďka se pustíme do toho čumáčku, do oušek a do ocásku. A teprve pak dokončíme to srdíčko. Tak začnu tím, že si udělám základní oko. A teďka si udělám 5 řetízkových ok. A teďka píchnu do druhého oka od svého háčku, takže ne do tohohle, ale do tohohle. Do tohohle píchnu a udělám udělám v něm 2 krátké sloupce. Tak, udělala jsem v něm 2 krátké sloupce. Tak a teďka udělám v následujících 2 okách směrem od háčku, udělám 2 krátké sloupce. 1. Dva. A tady v posledním oku tady udělám 5 krátkých sloupců. Takže tady mám další oko a v tomhle udělám 5 krátkých, takže do toho oka 5krát píchnu a udělám 5 krátkých sloupců. 1, 2, 3, 4. Pokud nechcete dělat tehle ten šumák, můžete udělat klasický kulatý, kdyby se vám to dělalo líp, nebo prostě vás tohle to nebaví. Tak, my jsme na konci téhletý části řady a teďka budeme pokračovat okolo toho řetízku a v té druhé části toho řetízku uděláme zase 2 krátké sloupky. Takže tady do prvního oka 1 krátký sloupek, do druhého oka 2 krátký sloupek. A tady máme poslední oko a do toho posledního oka uděláme 3 krátké sloupky. Takže v jednom oce uděláme 3. 1, 2, 3. Tak a teďka, jak vidíte, tak to máme takový, místo toho, aby to bylo kulatý, tak to máme prostě jak se tomu řekne, tak to máme šišatý. Teďka si musíme označit konec řady. Já použiju ten značkovač z minula. Tak, tady si označím a budu pokračovat v druhé řadě. Teďka bych měla mít 14 krátkých sloupků. 14 ok podél toho oválu. Tak, a teďka se pustím do druhé řady. A ve druhé řadě udělám 1 přidání, 4 krátké sloupce, 3 přidání, 4 krátké sloupce a 2 přidání. A na konci budu mít 20 ok. Takže přidání, 4 krátké sloupce, 3 přidání, 4 krátké sloupce a 2 přidání. A nakonec 20 ok. Takže začneme tím přidáním. Takže do jednoho oka píchnu 2krát. Tak. A teď uděláme 4 krátké sloupce. 1, 2, 3. Čtyři. A teďka uděláme 3 krátké sloupce. Ne, 3 přidání, co říkám. Tak 3krát přidáme, 1. Tady v tom taky. A v následujícím taky uděláme 2 krátké sloupce. Tak. A teďka
uděláme 4 krátké sloupce. A teďka dvě přidání v následujících dvou okách. Takže do tohohle oka dáme 2 krátké sloupce a do posledního oka taky 2 krátké sloupce. A máme hotovo. Tak. Takže necháme si, teďka budeme přišívat ten čumák, takže si necháme trochu tý příze na to, aby jsme to měli čím přichytit. Uděláme si oko, úzel a hotovo. Tak, čumák je hotový. My ho budeme muset teďka přichytit. Takže si dáme, navlíkneme jehlu tou přízí. A hezky z toho uděláme pěkný čumák. Tak. Teďka trošičku zkusíme ten čumák vycpat. A dál přišíváme. Tak. Myslím, že musím trošičku ubrat. Tak. Zapošijeme. Tak. A ustřihneme.